jsem v mládí šatníku, střevíce padly k mému kotníku, teplý letní den, venku samci motýlí, řekl jsem si po chvíli, já jsem gay, jsem teplej. Já jsem gay, jsem teplej. Taky gay. Dnes už jsem si jistý, že naše planeta je na oběžné dráze. Teplej je i vesmír, však i Antarktida roztaje již za 6 let. Slunce svítí každý den, tak neváhej a pojď se mnou ven, podívejte pláži, bez nich rostlina. Vždyť fotosyntéza by bez nás nebyla, venku samci motýlí, doly pány vyhodí, řekněme si po chvíli. Já jsem gay, jsem teplej. Já jsem gay, jsem teplej. Buď taky gay. Teplej si sel, teplá vidra, mečou je gay taky. V potoce jsou teplý ryby, všude vidím teplý mraky. Jsem teplej, Já bych tomu mírně ještě jednu! To už je pak nebylo tak vtipné. Já bych jenom navázal, proč tohle vůbec vzniklo. My jsme měli tu příležitost být na Škoda Tour 2013. Co to znamená? V únoru a v březnu Škodovka objížděla veškeré hory, které máme u nás na našem území, respektive skiparky. A my jsme měli to příležitost být při tom a shodou náhod tam vystupovala pro Škodovku kapela Nightwork. A komu tady tato písnička byla vůbec věnována? Předtím, než vůbec začínal Vojta Dyk zpívat tuhle písničku a skupina Nightwork, tak to uvedl, my přátelé bychom tuto písničku věnovali jedné osobě. Jedné osobě, která pro nás udělala velmi mnoho. Kradla průpisky, propustila spoustu vinných z věznic a s prominutím ohledně na děti postarala, co mohla. Je to samozřejmě ex-prezident, teď abych se nespletl, Vašek Klaus. A tak to začínalo. Vašku, to je pro tebe. A Vašku, my ti to věříme. Buď taky gay. On je! On opravdu je? Hleďme na něho, na kluka. Jak se nám vyvrbil. Milí přátelé, to byl takový doprovodná řeč. To je od nás všechno, já doufám, že tady chvíli zůstanete, že ještě posedíme, protože pro mě a pro Daršu to je poslední noc a nehodláme spát. Nepojedeme non-stop. Takže my, co s vámi pojedeme zítra, omluvte nás. Kdyby náhodou něco lítalo v autobuse a nebyly to třeba boty. Tak, milí přátelé, hezký večer. Doufám, že příští rok opět někde na viděnou. Tímto končíme, vy, co zůstáváte. Já věřím, že i tak to bude super ve 3 lidech, ale pro mě to bude sakra náročné. Milí přátelé, hezký večer, dobrou noc. Můžeme pokračovat tady, protože Míša za chvíli zavírá. Začíná. Zůstáváš tady? Pokončíš. No, tak můžeme pokračovat třeba na hotelovou diskotéku. A nebo tady zůstaneme na suchu a budeme si aspoň povídat. Milí přátelé, hezký večer za celou cestovní kancelář Alexandria, za český animační tým. Díky moc krát. Děkuji!